Samozřejmě to byl skvělý zápas a velmi náročný, protože jsme si se Katkou dávali v podstatě každý gem, až na nějaký výjimky byly prostě přes schody a ty výměny byly dlouhý, takže pro mě to byl velmi náročný zápas, ale s vítězným koncem, což jakoby necítím v tom těle tak moc, jako kdyby jsem ten zápas prohrála. Stalo se to, že jsem možná trošičku uspěchala tu výměnu a tu Katku jsem v podstatě pomalinku dostávala do toho zápasu, až jsem ji dostala v tom druhém setu. Takže jsem nebyla dost trpělivá, ale já jsem v tom třetím setu si myslím, že jsem hrála aktivnějc a trošičku jsem si proto víc šla než Katka, takže za to jsem ráda a že jsem to takhle jakoby dohrála, no. Jo, bolelo to hodně moc, jak říkám, ty výměny byly dlouhý a těžký a protože jsem se hodili z jednoho kurtu do druhého a emoce tam byly, ale myslím si, že tam byly i z Katky strany, ale byly takový správný, v podstatě obě jsme to hrozně moc chtěli, ale byl to takový fairový boj, si myslím, a i u sítě to bylo prostě normální, tak jak by to mělo být a pro ty diváky to byl asi jakoby nakoukanou hezký zápas. Necítím se vůbec provinile a já už jsem to řekla i na kurtě, že tu soupeřku beru prostě jako protivníka a je to jedno, jestli je z Česka nebo z Německa, prostě pro mě to je protivníka, já ho chci porazit a provinila se určitě necítím. No, jelikož zítra v 11 je to pro mě teda jako masakr, musím říct, že začínat semifinále v 11 hodin je fakt jakoby těžký po takovémhle zápase, ale je to tak, jak to je a nemůžu to změnit, takže já jsem samozřejmě se vyjela na kole, byla jsem u fyzia se vystrečovat a ještě půjdu na takovou menší masáž, protože ten laktát v tom těle je, aby tam byl co nejméně. Samozřejmě se musím najíst pořádně a hlavně dobře spát, ale po takovémhle zápase prostě spát já teda osobně je těžký jakoby naspat 9 hodin třeba, takže se budu snažit co nejvíc odpočívat, abych byla zítra ready. Tak samozřejmě, jestli by to někdo takhle udělal, že můj trenér mi něco řekne a pak někdo to slyší v televizi a řekl by to Katce, tak to si myslím, že je úplně trapný, jakoby tohle se asi nedělá, nebo nevím, jakoby můj trenér by tohle v životě nebo můj tým by tohle nikdy neudělal, ale samozřejmě to pravidlo tam je, já to pravidlo nemám moc ráda, protože si myslím, nebo asi takhle, jakoby, wow, můj telefon, dobrý. Mám ho ráda, ale nemyslím si, že je správný, že vy to slyšíte. To je prostě konverzace mezi mnou a mým trenérem a je to, někdy tam prostě potřebuju si říct nějaký prostě sprostý slovo a do toho vám, jakoby těm divákům u té televize nic není a myslím si, že to pravidlo by mělo být bez těch mikrofonů. To nejsem sama, tak jako bojovat můžeme, ale myslím si, že to hlavní slovo nemáme my, ale ty vyšší a samozřejmě ten náš ředitel chce, aby ten tenis byl pro ty diváky nějakým způsobem jakoby zajímavý a tohle je pro vás jakoby pro ty diváky zajímavý, takže já to asi neovlivním a myslím, že to zůstane tak, jak to je. Stejka si fakt nedám, tam bych trávila ještě do neděle. Samozřejmě, tak musím si dát hlavně sacharidy, který prostě mají hodně cukru a ty musím doplnit, protože jsem si je vybila v tom zápase, takže samozřejmě nejjednodušší je si dát sushi, což si taky samozřejmě dám, ale a taky si dám desert, protože to jsou zase rychlý cukry, který potřebuju. Chodím, teďka jsem objevila novou restauraci v Dlouhý ulici, v takový tý pasáži, tam je nová restaurace a je vynikající. A pak chodím samozřejmě na tiramisu k mému oblíbenému Italovi, kde vaří úplně nejvíc, a takže tam možná taky zaskočím. A nebo to nechám přinést, protože už se mi někam nechce skákat. Já spím doma. Je to fajn? Je to fajn, je to skvělý, akorát musím říct, že trošičku je zvláštní to, že ráno vstanu a tu snídani si já musím dělat, jo. Takže když jsem po takovémhle zápase, tak někdy se mi fakt jakoby nechce, ale já mám kousek pekárnu, takže tam chodím každý ráno, taková už rutina naše s Davidem, kde si chodíme dávat snídani před zápasem tam, takže to je taky takový fajn, že se zase probudím a jsem doma, mám to domácí prostředí, ty lidi kolem mě. Tak jako sleduju reprezentaci to určitě a tak samozřejmě musíme se vzít z toho nějaký pozitivum, že hraju v 11, takže jedno je tohle. Takže
A samozřejmě ono to bude pro mě hodně těžký, jakoby zítra být ready, ale já udělám pro to všechno maximum a když bych třeba zítra ten zápas vyhrála, tak samozřejmě se budu koukat, protože můj trenér je zase fanatik do hokeje, takže to, ten mi jakoby sděluje nějaký výsledky, já jsem takovej normální, ale sleduju českou reprezentaci. Tak samozřejmě největší a ta já v sobě mám takovou, že to hrozně moc chci, ale je důležitý jakoby se krotit, protože když něco hrozně moc chcete, tak pak zase to je moc a tak jakoby jdu si pro to a budu tam bojovat jako dneska a udělám pro to prostě maximum, protože ta motivace hrát před takovýma divákama a i kdyby to, dal by Bůh, bylo finále, by bylo prostě úžasný a já si to hrozně moc přeju. No, tak někdy samozřejmě, když chcete nějakou věc hrozně moc, tak to je třeba jako breakbully, když mám v zápase, že jo, tak hrozně teď a pak prostě nepřemýšlím, co a jak zahrát, takže já teda osobně, já jsem takový člověk, že když to bude prostě, chci to moc, ale budu bojovat a soustředit se na to svý, takže já zítra tam odvedu, co nejlepší výkon půjde a uvidím, jestli to vyjde. Já doufám, že mě dají, až zítra přijdou mě povzbudit a budou mě hnát dopředu a já budu ready.